na dně moře máme failsafe, mechanismus. Ten obrovskou silou vytrhl kotvu města ze dna oceánu. Zhrozili jsme se to. Neuvěřitelný, co se to děje? A ten hluk? Celé město se třáslo, jako při zemětřesení. To bylo něco neuvěřitelné. A najednou, zahneme. Celé město stoupalo. Stoupalo nahoru k hladině. To bylo něco neuvěřitelného. A věže prorazily hladinu. A vyjeli jsme nahoru. A vody, vlny, vodopády, všechno teče z těch výšek. A vystřelili jsme nahoru úplně na vršek. Sluníčko prostě proudilo do všech oken. Do smrti na to nezapomenu. You didn't say anything that would require security clearance, did you? Security clearance?